Poselství Panny Marie k našim modlitbám ze dne 3.10.2024. Čte Petra. Sklonila jsem hlavu k modlitbě a chvíli byla v rozjímání. Po nějaké době jsem ucítila teplo vycházející z prostoru přede mnou. Pozvedla jsem hlavu a viděla jsem Pannu Marii, která stála přede mnou a přesto se vznášela v prostoru. Ruce měla natažené podél těla a otevřené, natočené směrem ke mně. Z rukou jí vycházela krystalicky čistá energie a rozpínala se do prostoru. Tam se energie změnila a byla již méně husté formě. Toto energetické světlo bylo všude kolem ní a také za ní. Její šat byl prostý, bez ozdob a zdálo si, jako by byl snad tvořen pouze čistou energií. Nemluvila. Pouze se na mě dívala a přinesla do mého srdce absolutní lásku, soucit, přítomnost, sdílení a podporu, kterou nám dává. Stále přítomná, tiše trpící, radující se z kroků nás všech. Láska, kterou vyslala, představovala také poděkování za naše modlitby, kterými se snažíme pomoci druhým. Věděla jsem, že její láska k nám je neuchopitelná, nekonečná a všeobjímající. Není v ní ani stopy po zklamání z nás. Trpí spolu s námi s každou křivdou, zraněním a nepříjemností, kterou zažíváme. Trpí za každý náš prohřešek. Prožívá bolest z našeho nedobrého kroku, ale přesto nás nekonečně miluje. Stojí při nás a objímá nás svou láskou. Bylo to nepopsatelné a neuvěřitelné. V celém prostoru najednou panoval neskutečný klid a mír. Vše rozpínající se plynutí, smíření, láska a bezpečí. Nebylo žádných válek, zlostí, nemocí. Jen čistý prostor, prostoupený láskou. Láska sama. Do tohoto prostoru jsem byla na chvíli pozvednuta a bylo mi dovoleno pocítit, jak neskutečně jsme milováni, přijímáni, a to bez výhrad a požadavků. A za to moc děkuji.